Takže už to jede. Jo. Ježiš, já mám ty prachy, doufám, že mi... Bude se mi dobře, jak se mi šlepu v týmce. Aspoň někdo tohle se si chtějí zkušit. Oči! Já mám tu kameru. No. Snad někdy ještě. Ale... A ty prachy vám můžu dát. Nejdřív si na stůl. Kač. Neví míň? Takhle? A još je išao uzeti, je malo jače i ma kura sam. I ovi... Biti oni mentor me zajebava, na. Zajebava me ovako kao. Ja ću uzeti... I sad šta ću vam mentor bija na banani, na. Ja ću kao, ono, ovako ja mu bacio, i ovi se vata zrlo. Bacio cvika, ono. Ja im mišljam da zajebava mu cijelo vrijeme, kao. A mislio sam ćeš uvati, kao, znaš. Ovi onda u džoka bacio cvika. Ja, ajme 100 eura, ko će mi sad to dati, jo, takhle kouká, jo. Hele, běhaj tady ty číslička. Tě budu natáčet. Tak poseru, ty vole. Mně to ještě moc nedochází, ale až to bude stoupat nahoru. Můžu vám dát ty peníze? Není to přesně. Já budu stát, já to musím natočit. Já tam táčím. Prosím? Já mám 70. Já taky, 70. To je super, ty to všichni. Bude jenom zamotaný, to se rozmotá zajistě. Asi uzlíčky. Ale je to dobrý, jako není to za... Nemáme. Jo, potom. Potom. Ale je to dobrý, není to začmouhaný? Není, mělo by to být dobrý. Ještě něco natočím. Natoč v okolí, tam budem padat. Ty krás. No tamhle to není moc zauzlo. Já můžu? Je? Sednout? Takhle. Takhle, jasně. Do jaké výšky to letí? Jak vysoko? 120 metrů. Hezky. Ty takhle rychle. Ty vole. Ježiš, to je nádherný. Já letím. Já letím.
Vidět, máme, zkus to mávat. Počkej, já tě musím natočit. To těžko. Ty krása, to je nádhera. Je. Natlačí mi to do zatexu. Že uvidíme jaký žraloky? Si to šopnou nenápadně. Ještě to mám pod tou vestou. Hezky, jo. Ty jo. Ale tak to odepneme, a už Jako... Jak to jde úplně nahoru, nebo? Dáš? Tak teď bych nechtěla spadnout, Já no. taky ne. Jo. Jak to hezky super. Jak jsou daleko, ne? A to tichoučko. Ty krávo. Kde jsou liši? Parádička. Ty vole. Ne, nedělej to. Takže na té hladině, ale neodhadneš, jak jsme vysoko. Říkal 120 metrů. Já bych chtěla udělat tohle. Ty krávo. Rád, že na tuhle památku mít nebudem. Budeme. Tady No z jo, kamerky. Ale po cestě, víš? Ty vole. Ale jo, Ah! to je paráda. Koukni, jak je ta tak daleko. No jako bojím, ale ani ne teďka. Ty vole, hele, split. To je paráda. To je super. Ale jak daleko vidíme. To je nádhera. Jsem vždycky chtěla lítat. Jsem rozhodnutý. Ušetřím si a půjdu si seskočit s parákem. Tak to já bych nešla. Tebe, Přijde, že furt stoupáme ještě. jo. Tebe, teď kdyby to přestřihli, ty vole. Pecka, jak je vidět daleko. To úplně vidíš, ty jo, až do Česka, ty vole. Jak nás budou chytat potom dolů. No to jsem taky zvědavá. Jestli bude zpomalovat a má tam naviják nějaký. Mohli s náma mrsknout. No ty. Ty krávo. No to je pecka. A to fakt neodhadneš na tu hladinu, jak se 120, říkal, nejvíc. se nahneš opříš. To je hrozně krásný. Tyhle, tady už to fučí pěkně. To je zvláštní pocit. To mi přijde, že tady to vůbec není zavázaný, ty vole. Ty krávo, no, ale to se mi vůbec nelíbí. Začínám chytat paničku. Zatím se to nehejbe. No, tak si myslím, že teď jsme asi No, nejvíc. ty krávo. Přijde mi to takový, že bych z toho pořád mohl jako vystoupit. No to ne. Ty brďo. Tak to je pecka. Ty krávo. Tak to by se moje sestřenice posrala. Velká lidská. No, tak jako, dobrý. Já musím koukat dolů. To mi přijde, že jdeme ještě vejš. Ty krávo. Kouk. Okay. Ahoj. Teď možná dodáme Ty něco krávo, na super, po straně. brďo. Ty vole. Si odmyslím ten motor.
No. No, trošku dopředu. Tamhle ty stehy se nějak rozjíždějí už. Tyhle přestaň. Ale to ještě by vydrželo, kdyby se rozjeli. Tam je to šitý několikrát. No ale pecka, co Romčo? To nádherné, jak si jiný, ty vole. To jsem fakt ráda, že jsem šla. Že jsi mi umožnil. No vidíš to. Ani by to samotného nebavilo, viď? Já jsem vždycky chtěla umět lítat. Ta parvička, to Mně se hrozně líbí, jak je ta loď malinká úplně. tady kluci jsou na stůl? Ne, oni jsou asi na stůl. Jo. Nevím, To je takový pocit blažený, viď? to je úplně Nic pod takový sebou. to. A pohoda. No, co to bylo? To je nádherný ty lodě, jak je to všechno malý, co to je, ty vole? No, oni se můžou přijít na 10 minut, ale ty to tady nebudou dát, než se Ne, no. Ale pecka. Stojí to za to, ty vole. Ty bronky, ta parvička to může. By nás mohl vzít takhle kolem, ty jo. My jsme, když spadneme, jsme to měli blíž, ty vole. Tohle ty lodičky. To je zvláštní pocit. Je, to je takový úplně jiný. To je černý skútr, to není naše. Myslel, že potom někdo ještě chtěl jet ve dvojce. Už se přibližujeme. Tak tohle by asi takový nejhorší, to je jít dolů. Ale tam ty lidi to možná měli navíc, protože ty jezdili hodně dlouho tam, hodně dlouho na druhou stranu. A já myslím, že tohle stačí, to je zážitek na celý život, ty vole. Jenom. Letíme? A už klesáme, no už nás stahujou. Tak si půjčíš v té hladině. No, ale tady to točení je moc dobrý teda. Ty braďo, a to klesáme jak svůj. Doufám, že sebou žuchnu do té vody. To ne, nás táhnou na tu loď. Se odřu prdel. Toho bychom se nevymotali. Tady to takový. Teďka se zvětšuje. Nechci, aby nás čoupli do vody, že to by na nás spadlo a někde autopile bychom se vy. Přistáváme. Zvláštní pocit. No, to... Žuchnem na prdel. Super. Takový hrozně zvláštní pocit úplně. Takový, že to ani nedokáže člověk popsat, jako jaký to bylo prostě. Ale teď ještě jak jsme na pevný zemi, teda lodi, ještě z toho, jak se zvláštní pocit. Ježiš, to bylo nádherný, ty vole. To je diskotéka. No ale padá. Já budu natáčet. Lodě. Yeah. Selfie. Pecka.
14-15. Takže to byla nádhera, úplně brečela štěstí, ty vole. Fakt jako... To bylo výborný. Pardon? My klidně můžeme skočit do vody. No. Teďka? Tady odsaď? Já mám ty trachy v kapse. Jako fakt jo. Jo. Jako těch 50 korun? No. Že má 50 korun v kapse. Děkujeme. Proč? Hele, tady je krab. Vidíš, jo? Ty kráva, až do splitu, ty vole. Až úplně